Takže Martin Čeják, Martine, prosím tě, Kopaněnská 3-1 vyhrála, jak se utkání podle tvých přestav dneska probíhalo nebo neprobíhalo? No tak jednoduchý zápas to určitě nebyl, což jsme taky čekali, ale tam jsme měli docela štěstí, v první půli jsme dali vlastně gól, Libuš měla několik zajímavých šancí, udrželi jsme to do půli na 1-0, pak vlastně v druhé půli, z kraje druhé půle, nebo v plus minus 60. minutě jsme dostali gola na 1-1, ale naštěstí jsme zase v zápětí to převrhli na tu naší stranu, vedli jsme 2-1 a nakonec jako 3-1, takže jako určitě jsme rádi, je to úspěch. Vlastně teď už máme jistý po podzimu první místo, tuším, přeboru. A jak říkám, no, bylo to taky vyhecované utkání z obou stran, bylo tam i pár ostřejších zákroků, padalo hodně žlutej karet, bylo to takový trochu rozhádaný, ale jsem rád, že jsme tenhle zápas zvládli, určitě důležitý zápas. Ty jsi dostal žlutou kartu, zajímavá situace, jsi byl ošetřován za lajnou. Co se stalo, Martin? No já ani nevím, proč jsem ji dostal pomalu, jako. A vlastně tam jsem byl po nějakém střetu, jsem si šel ošetřit nohu klejně, asi to bylo kvůli tomu, že jsem si zul botu ještě před lineou, nebo nevím, stříhali jsme to klenem, tak asi zřejmě kvůli tomuhle, no. Rozhodčí dneska tady trošku vyvolal emoce, některé ty rozhodnutí, možná i tohle to bylo jedno z těch, že na hřišti některé věci se nepostihly úplně podle představ všech a na druhé straně takové blbosti, dá se říct, zutá bota u čáry za čárou, jako možná zbytečný, nebylo to? Tak, nejsem tady, abych hodnotil rozhodčího, ale myslím si, jako, že to úplně nezvládl, nebo nebylo to jeho určitě povedený utkání a měl tam nějaký chyby, no, jako, a zase na druhou stranu měl to těžký, no, jako, bylo to takový rozhádaný, ale zase na druhou stranu může si za to sám, nevím, no, taky jako se na tom utkání docela dost podepsal za jeho výkon. My jsme 3-1 vyhráli a podzim určitě se nám vydařil, takže do toho posledního zápasu v Královicích půjdeme s cílem dotáhnout to do konce. Bude to bez Tomáše Pešíra, který dneska dostal červenou kartu, jednoduchý? No bude to bez Tomáše Pešíra, pak Kuba Tržický se zranil v první půli, jsme tak všichni trochu nakřáplí, ale jako doufám, jako určitě tam s tím pojedeme vyhrát, no, jako, aby jsme vlastně tu sezonu tam kromě toho druhého utkání ve Vršovicích, kde jsme i trochu smůlu měli, prohráli jsme, tak vlastně jsme neprohráli a určitě jako nechceme prohrát. Ty koukám na tebe fousy, ty jsi pojal Movember originálně, že necháváš si fousy všude a holíš si kníra. Ne, já právě, no holím si kníra, to je anti-Movember. Jo, všichni mají právě kníra, tak já jsem se nechal naopak. Slyší tě, Martin. Martin, gratulujem a držím palce do posledního kola a budem se těšit na jaře. Jo, díky. Měli jsme tady teďka Movembra, zajímavý sestřih vousů Martina Čiháka, který si nechává fousy všude, jenom ne na kníru. A koukám, že Dominik taky změnil image. Dominiku, co k tomu? Blondiatá hříva? Tak to není nic novýho, já mám vždycky nějaký věci nový, ne, tak prostě nějaká zkouška, něco jsem chtěl vyzkoušet novýho zase, abych byl na tom hřišti víc vidět, no, tak jsem to nabarvil, no. Ty během podzimu si samozřejmě na hřišti vidět svýma výkonama, takže to je pro Kopaninu to nejlepší. Dneska 3-1 nad Libuší, zápas, který byl velice složitý a nakonec jsme ho zvládli, takže dobrý pocit z toho. Jo, tak tam super začátek jsme vlastně chytili, protože Poláček to tam trefil pěkně k tyči a si myslím, že jsme tam měli pak i ke konci víc šancí, mohli jsme dát v klidu na 2-0, Šíma to tam měl na noze a mohli jsme to v klidu dohrát poločas 2-0 a přišel ten gol od soupeře v druhém poločase a zase jsme jakoby trošku polevili, ale zase jsme se pak chytli druhým gólem a já si myslím, že ten zápas byl takový vyhecovaný a nakonec jsme to dotáhli do vítězného konce tím, že jsme bojovali a šli jsme za tím vítězstvím. No. Jestli tam měli určitě nějaký neschody s rozhodčím, tam byly nějaký výměny názorů a některé zákroky, které prostě se ti nelíbily. Bylo to tvrdý utkání nebo bylo takový prostě, jaký to bylo? Bylo to ze strany soupeře vyhecovaný nebo jak jsi to viděl? Tak rozhodně to nebylo příjemný, jak pro mě, tak i pro ostatní kluky, bylo to takový vyhecovaný, no prostě rozhodčí si myslím, že to ani nezvlád a nevím, ty zákroky některý byly sporný, některý prostě měl potrestat žlutou kartou soupeře, potrestal nás, nechápu vyloučení Tomáše Pešíra, protože tady zákrok byl na mě jako na půlce taky na žlutou kartu a ten samý zákrok udělal Tomáš Pešíra, vyloučil ho, nevím, no prostě to bylo takový celý
celý rozházený to utkání, ale přesto jsme se koncentrovali na hru a dali jsme vítězný góly a to nám pomohlo zase se udržet na špici. Dominiku, děkujeme a držíme palce do posledního kola a těšíme se na jaře. Jo, díky taky. Super.